Dominik. A to se nový mobil včera říkala. A to, že se nový mobil neříká včera. Protože ten už ji nestačí. Vem ho zítra do školy. To je matňáková. To vidíš, jak je to strašně mobil, to natáčet, to je úplně boží mobil tohle. Tak vám vlastně nemohl blbě. To neuvidím. Několik to by naboknula prosila. Tady ten. Mám tam bohu jako já nevím, co probíráte a to vám měla pravděpodobně dát A že ty to... To nevíšte. Že když natáčíš, že nemůžeš zoomovat. Pojď, to by si dělal zkázat Hance. Mě to baví. No ta kamera. Je nějakou držku. No víš, musím to šlo. Myslíš, že to snímá? To je Hanky. Myslíš, že to snímá i zvuk? Počkej, nedejte. Ne. Počkej, vypojď tam tvoje jméno. Já točím.